Nabíja motor, áno, prevodovka, napraví, uvidíme, čo to je. Nie je to otestované, hádam to vydrží. Stroj je veliký, takže uvidíme, co zvládne. Pozor, mám tady hodně faninek vidím. Hodně pozbudující. První vodou úplně naprosto v pohodě. Takže ano, pozbuzujme výborně. Uvidíme, jak to tady pánovi půjde. Jestli se nepletu, tak jedno kolo bylo mimo, milí, jak to je? Ano. Takže uvidíme, možná to nažene dál. Tady to nemá, to je v pohodě. Uvidíme, co tady. No tak, tohle je naprosto v pohodě. Ano, ještě si zatroubíme. Úplně v pohodě. Uvidíme, co Jablerova past. Je to takový velký traktor, ale vidím, že v letošním ročníku čím větší traktor, tím lepší, protože jak jsme viděli, tak pán s číslem 12, který jel před ním, tak měl nejlepší čas zatím. A vidím, že tady 13 teda jede. Tak uvidíme. Pozor, blížíme se do Jablerovy jámy. A pozor, tady jedeme furt, ale výborně. Ale dostanete. Musíme ještě jednou. Ještě kousíček, jsme před nimi kolama na hraně. Ještě meter, asi dobrý. Pustíme ještě. Bude si dala postele uzavíry. Široké nohy nejsou všechno. No. Tak zkusme ještě jednou. Škoda. Hej, ale tlačí, jak ho trúkuje. Dotáhne lano. Nepohodal, lebo som ti povedal, buď to klakne, alebo vyjdeš. To je ono, dobre robí. No, dobre, vidíš? Vie, čo robí. Prečo nemá udávajku za patu? Čo nemáte udávajku za patu? Škoda. Hraní Jožka Frejza už se nám blíží s Fénixem. Kurník šťopa. Choď mu zakričať. Choď mu tam zakričať, Arino. Neboj sa, čo však môže byť, to je súťaž. Ja už nebol, že tam išiel tak pomaly. Tak bolo rýchlosťou. No. Kúrny, neuťahne ho. Nevyskače. Pína hnusná. Môže byť. Čo tam pomaly? Ještě jednou teda. Jožka si zatím přichystá Lanova Fénixovi. Ještě jednou zkusíme. Ale už napadl.
Omylne a chuďa ona vyklakla. Nevadí. Pokojec si až tady řetězu. Výborně. Zeskočí, objeví si řetěz, klučíte odsáhnou. Vrstíme stroj. Výborně. Řetěz se nám nesmí dotknout země, neumačný klobouk. Neumačný klobouk. Dobře, Pavel. Výborně. Dálničný vozek, naskoč na stroj a jedeme obráceně. Škoda, že si to nevyskúšal. Hentu jamu si neprešiel. Nebol. Tejto. Před jamu nebo to, keď máš minutu. Přišel se správně, před jamu. Teď neplantejte se mu tam. Vejdi to! Tak uvidíme. Chceme zpátky výjavně. Nie, zkus to. Ještě ho podrž. Kurník, šopa. Chybička se vloudila. Ale rozjetné to měl hezký. Výborně. Super. Ale kde si trafilo blato? Kdyby bol poradný zaradil si tu to ještě to stihla i hodit. A ještě si stihla i do trouby. Heď tam bude mať ďalší problém. Za to jedno zaváhání bohužel, ale... Ten tady nevidí. Takže... Podri sa, jak ide, jak drak. Číslo 15. Zase tam budeme. No už ho skrutilo. No ešte. Pozor, nemáme překvapení. A teraz budeme zabavku. Uvízli jsme i v té zadní jámě. Škoda radost. Však ho tam nevidím. Ale tak myslíš, že jsme bychom se měli hlavně dostat, kdyby Ale asi je tam vlevo. ulevo. Už mám na maximum. No, Ó, výborne. Výborně. Tak uvidíme, co tady na betonech. Doufám, že nyní je projede dobře. Mě tento stroj připomíná tak z dálky takovýho pavouka. Tak ano, správně. Joj, ale mu dáva. Ten takový zastaví, ale rádi se to velice šikovně. Líbí se mi to. Zle si nadišiel, on mal toto zísť celé dole a hneď oblúkom pekne. Vieš, a takto si spraviť takú onu, no. Mám menšie raje, to nemá taký raje. Uvidíme, jak se nám podaří nájsť tady do jamy. To všetko mení. Všetko. Uvidíme. Ale kamarát ešte trio. 100%. Ešte trio. Ať bojovník teda. Já ti přeju, ať ten traktor teda dobře dostaví. Až bude hotový, tak rád ho uvidím. Tak je to správně.